Slibky se nakonec nerozdávaly, za to dárky ano. Herce na ulici totiž čekalo milé překvapení od jedné z divaček. To musela ta dáma pít třeba, já nevím, jak dlouho se to dělá, třeba 2 dny. To možná vynechala 2 díly ulice. To je ovšem škoda. Je to úžasné, je to skvělý. Mě takové věci dojímají. Já jsem sentimentální člověk.